Nominace je složená hlavně z extraligových hráčů, na soupisce jich figuruje 17. Hlavně v zadních řadách najdeme osvědčená jména. V národním týmu se poprvé od bronzového mistrovství světa objeví Michal Jordán. K tahounům by měli patřit i Michal Kempný nebo Lukáš Klok. Kari Jalonen zařadil tentokrát i vítkovického útočníka Dominika Lakatoše. Ze zahraničí bude desítka hráčů v čele s veleskušeným Janem Kovářem. We're gonna see him in the lineup and same Kovář. Probírali jsme s kolegy nominaci a plán se trochu změnil. Chtěli jsme mladé hráče, ale trochu jsme to přehodnotili. A nakonec bereme i ty zkušené, které jsme chtěli vidět už dříve. Sobotka byl ale v prosinci zraněný. U Kováře to bylo hodně podobné. Také měl zranění. Hrál Ligu mistrů a protože v národním týmu nebyli velice dlouho, chtěli jsme je vidět. U Kempného je to podobné, i on v prosinci nebyl připravený, ale on stejně jako Jeřábek předvádějí za své týmy v extralize skvělé výkony. Tu šanci si určitě zaslouží a protože mix starších a mladších hráčů se mi osvědčil na předchozích turnajích, chci to zkusit i teď. Hráči si vyhověli a tak mi to dává smysl i pro švédské hry. Premiéru na seniorské mezinárodní úrovni vyhlíží nováček Ondřej Vála. Poprvé byl povolaný i brankář Jan Lukáš, toho ale odlet do Švédska zřejmě mine. Jan Lukáš zná svoji roli v týmu, bude s námi v úterý a ve středu trénovat. Pokud budou Stezka s Kváčou zdraví, poletí oni a Lukáš zůstane v Praze. Do všech tří utkání na švédských hrách nastoupí čeští hokejisté ve speciálních dresech s oranžovými doplňky. Podpoří tak charitativní projekt O kapku lepší hokej. Je to naprosto neskutečný, jako dostat se do národního týmu s akcí O kapku lepší hokej. Já už nevím, co víc bychom si mohli přát. A to, že to timingově takhle skvěle vyšlo, že můžeme být i v Bayeru na švédských hokejových hrách a že i hokejisté, i nejenom na červených dresech, který budou taky doplněný o prvky vlastně boje proti rakovině, tak ty bílé sady jsou doplněný o oranžovou barvu, která symbolizuje právě ten boj. A je to přesně ta seda dresů, která se následně bude dražit, takže je to i další zapojení širšího publika, další povědomí. To skvělý, jsme za to neskutečný. Skutečně vděčný, že můžeme být až tak vysoko. Tak je to speciální, asi všichni budou koukat, ale kdo ví, co se děje, tak určitě to pochopí. Já mám oranžovou rád, takže to bude. Tak já myslím, je to pro skvělou věc. A Martin Havlát na tiskové konferenci poodhalil i možnost startu českých hráčů z NHL na světovém šampionátu. Nikdo mu zatím neřekl ne. Dá se říct, že všechny byly pozitivní ty reakce, ale jak říkám ještě, brzo se vůbec nějak bavit o tom, jestli někdo chce nebo nechce, nebo může nebo nemůže. Může se stát spousta věcí. San Jose nevypadá teďka úplně nejlíp, kde máme asi tři hráče. Detroit tam je trošku pod čarou, kde je taky pár hráčů šikovných, který bychom rádi viděli. Takže, a pak Boston, jak jsem říkal, Carolina, tam ti kluci hrajou skvěle, takže a i ty jejich týmy. Takže uvidíme, jak to dopadne všechno. Program národního týmu v rámci švédských hokejových her je podobný jako v předchozích dvou případech této sezóně. V pondělí večer se tým schází v Praze, poté absolvuje tři tréninkové jednotky na zimním stadioně Hvězda a ve středu ve 3 hodiny odlítá směr Malmö, kde vlastně odehraje celý turnaj švédských hokejových her.